Zastávka Kaufland. Zastávka na znamení.
ten kvíkrnost tam už je dobrý. Zastávka, kronos, které má se vyřešit, jak se to zůstává. Teď mám jít zpět a přecházím oboj pauzu a to je k čemu.
jako v rejti, když jsou počinky, jako když tady taky jako na co špízno, jako jo, tak ty. Po 23 letech, nebo si zvolení sebu na prdel, tak to nevím. Já to dělám po smarovaci, na standardní prdě jako kumplit, jako se jako říká, ne. Tam byla sutěžký kuřák, jako volka se tam nesmí, tam v rejti, jo, tak to beru, jako vládný, jako zavolný. Já jsem to řekl ředitelovi, říkám, si vyber. To si zapálí moje rejty. Ano. A nebo tam si udělám tu svoji pauzu. Tak rau pauza, no, to byla síkora. Já mám nějaký národ, kde to bude... Počkej, zastavíš mě tady nebo přímo v auto? Jsem si neodhlásil zvukovým znamením, tak promiň, kolega, tě popadl. Jsem se na ten bílek viděl. Díky, čau.
nápadem.